Co? Moment, prosím. Moment, prosím. Tady je. No, prosím. Prosím. Tak. Tak. Co? V pořádku? Dobře. Dámy a pánové, milé publikum, drazí diváci. Vítejte zase opět u vás doma, živě z Malagy. No, možná jste si mohli všimnout, že jsem právě živě, napkujím z režie, jsem dal svůj nos, tedy pověsil ho na hřebík, symbolicky, a tím jsem dal symbolicky možnost ostatním svým kolegům být také trochu zábavný. Dnešní díl budeme se věnovat především zahraničním videím, protože přišlo velice mnoho videí ze zahraničí, mnohem víc než těch českých, především díky Janě Kotrbaté. Děkujeme Janí do Montrealu, moc zdravíme. Zdravíme vlastně do celého světa. Ano, zdravíme do celého světa a tímto vlastně bych vás rád upozornil, že nadále tento pořad, teda od teď, bude veden ve více jazycích, tedy začneme, tedy good evening, dobrý večer, guten Abend, buenas tardes, guten Abend už jsem říkal, buona sera, bonsoir, ještě tu máme dobrý večer, massa ulchair, good aften, konbahwa, jo ještě, hyva, ivala, Maxim, bonum vesperum, et cetera, tedy je toho ještě spousta jazyků je všude po světě, ale nevadí mi na to. Hodíme kukec. Ještě v angličtině. Let's kukec.
Tady jsme tu opět živě u vás doma, naprosto živě. To znamená, prosím, posílejte komentáře, jak už možná někteří začali dělat. Třeba tady Gin Master napsal Gin, někdo mu odpověděl, Vosem odpověděl Master. Uber nám tady krásně kvete konverzace. Výborně, to znamená, že jsme vlastně živá platforma. Nás by teda nesmírně zajímalo, odkud nás třeba například sledujete. Napište právě k tomu, co pijete, jako třeba například Gin Master napsal Gin, aby napsal přímo i, kde se třeba nalézá. To by nás tady do komentářů, to můžete ku příkladu napsat. Já bych možná taky ještě rád upozornil na to, že teda náš pořad vysíláme bilingválně, tedy já ještě musím tedy English. Hello, Circus Friends. Nice to see you here, and this stream is absolutely live, very alive, if you are interested in, so watch us, and we are interested from where you are watching us, from where, from Czech Republic, or are you watching us out of Czech Republic, somewhere from Europe, or is anybody there out of Europe? Oho! No, budeme asi chvilku čekat na ty komentáře, nevadí. Out of Europe je trochu daleko, víte, to než ty komentáře přiběhnou. No. No, zatím by se mohl takovým oslým můstkem se dostat třeba k jídelníčku na příští týden. Traditional menu for next week. Jídelníček na pátý týden karantény. Tedy vycházel jsem při sestavování především z recyklovatelnosti při použití potravin, recyclation of meals. Snídaně, breakfast, ovesná kaše, porridge, oběd, lečo, lunch, veggie porridge, večeře, lečová kaše, kombinace, dinner, porridge. A pro inspiraci tady ještě, jestli se to někomu nezdá příliš pestré, tak by jsem doporučil naše minulé díly, kde jsou opravdu skvosty, vlastně kuchyně, co můžete vařit během karantény. A nyní už jenom vtip týdne. Tedy, co dělá člověk s výmluvným pohledem? Kukecá. Thank you.
Ješkovi zraky, no to je neskutečný, jak jste interaktivní. Teda zdravíme Rozťura Kumařic, jsme rádi, kde ho můžeme vyšťourat. Rozťa se dá vyšťourat v Komařicí. Chaloupek Lulu z Golčova Děngara. Zdravíme Golčův Děníkov a to je Lucka je doma u večeře. No krásně. No pak ještě kdo Tomáš, ten opejká busty. Panečku, to je nádherná, teda interaktivita. Very good interactivity from Czech side. Nobody from abroad, from another countries, right where they are. Maxim, do you watch us, please? Write us where you are now. Thank you very much. Prosím vás, na příští týden pro vás nemáme již tradiční hlasování a výběr ze třech témat, které vy si teda můžete vybírat, ale rádi bychom vás poprosili o to, abyste nám do komentářů napsali v podstatě cokoliv, jakýkoliv námět a vy schopnější a vy tvůrčí, dokonce scénář, který by se potom naši akrobaté pokusili zpracovat nějak artisticky. A nebo jestli máte kohokoliv, prosím vás, mohli bychom vytvořit takovou výzvu, někoho, koho byste chtěli nominovat, by mohl vytvořit video do našeho pořadu a ten by potom mohl nominovat někoho dalšího, aby vytvořil další video a bylo by video víc a víc a víc a víc a lidé by se stali soutěživými a chtěli by vystupovat v našem pořadu, jak už se v podstatě v tuhle chvíli děje, hlavně ve světě a proto mi teď dovolte, aby jsem vlastně promluvil i v druhém bilingualním jazyku, tedy Dear Circus Friends. I know that you are really interested in our program and if you want to be famous as us, please send us the videos about your circus skills, circus disciplines and we will show your videos and everybody adore you like us. At least tell us from where are you watching us, because we would like to create a huge circus map, worldwide map, world circus map. It's more like a normal map, world map, circus map, it's circus homework map, little map, just map. Kuket.
Náš čas pro nedělní chvilku cirkusové poezie se navršil a budeme se muset rozloučit. Our time for us is over and we have to say goodbye. But nezoufejte, uvidíme se příští týden, už zase příští neděli, až zase příští, no mezi tím je 7 dní. 7 days has to pass. Next homework. Anyway, každopádně, nám bylo ctí a kdybyste náhodou nemohli vydržet, tak můžete koukat už ve středu na backstage a nebo úterý čtvrtek nás uvidíte na vašem dvorku. Končil se a vy dělali mě to nejvíc. Sledujte naše videa, koukejte na to, protože budeme se poslat na YouTube all the time. The time so you can watch it from where you are. So, stay with us, buďte s námi, doma, dokud nebude ven, until you're done finish, then you can go back to the theater, které se dovnitř. Takže, be strong, stay with us, make circus alive. No a teď už snad jen borec, nakonec. Tedy, tady, jak bych to přeložil, to je borec na konec. No, let's kukec na borec! Saluty, fanouško, zdra, todos mundos, ok? Yo soy el balzo de la Praga, de cuarentena coronavira, Heute haben wir eine Frage, was ist ein Gagel? Okay? Attenzione! Das ist ein G. Und das ist ein A. Okay? Das ist ein G. Das ist ein A. Und das ist ein Gagel!